Můžete vyslat agenta, slečno Jamesová? Takže, Sammy, víš, co máš dělat. Jdeme na to. Mise začíná. Máme tu vniknutí! Mluvící opice? Ne, jsem šimpanz. Co to bylo za divnou věc? Opičí agent zasahuje. Sledujte na dětském YouTubeovém kanálu Dingy.cz. Vořek stavitel. Znáte Vořka, všechno spraví. Znáte Vořka, šikulu. Béďa a Julča, Rolík a Max, Lůďa a Týna, přivítá nás. Pak Vořek rozdá práci všem, tak začíná jejich radostný den. Znáte Vořka, všechno spraví. Znáte Vořka, šikulu. Micka, ptáček, Václav i Hugo je rád, že si můžou spolu celý den hrát. Znáte Božka, všechno spraví. Znáte Božka, šikulu. Béďův stegosaurus. Tak, Béďo, ty a Lůďa se mnou pojedete k panu Okurkovi. My už taky vyrazíme, Maxi. Musím začít pracovat na těch vitrínách. Jasně. Budou se dávat do nového muzea, které brzy otevřou. Týno, mohla bych jít taky, prosím. Ještě nikdy jsem žádné muzeum neviděla. Proč bys nemohla? Prýma, díky, Týno. Dokážem to udělat? Jasně, dokážem. No, snad. Víš, Bocku, všechno je tím, že dlouho pršelo. Proto jsou pole rozbahněná. Nemůžu tam nic vysadit. Bez starosti, pane Okurko. Dáme tam tyhle trubky, které odvedou tu vodu pryč. Správně! Dejme se do práce! Co to je, pane Lopatko? Různé věci. Některé vypovídají o historii tohoto města a jak to tady kdysi vypadalo. Vidíš tohle? Vypadá to jako starý hrnek. Taky to je starý hrnek, velice starý hrnek, z doby bronzové. Je více než 4000 let starý. To znamená, že tady žijí lidé asi, no... Celou věčnost. Jú! Jú, jasně. Počkej, Béďo. Něco tam dole je. Co to je, Božku? Vypadá to jako nějaká obrovská kost. Je moc velká na to, aby patřila kravičce, ale možná by to mohla být kost z dinosaura. Dinosaura? Neboj se, Lůďo. Dinosauři žili před miliony let. Dnes už tady žádní nejsou. Můžu ti pomoct, Božku? Tohle bude práce pro odborníky. Zavolám do muzea. Cože jste to našli? Oh, to volá Bořek, pane Lopatko. Myslí si, že našli kost z dinosaura. Promluvíte s ním? No, je to pravda, Božku? Kost dinosaura? O, to je skvělé. Hned jsem tam. Kde přesně jste? No teda, to je úžasné. Už od dětství sním o tom, že něco takového najdu. Tohle vypadá jako obratel a další. A tady je. Víte, co jste tu možná objevili? Stegosaura. To je neuvěřitelné, pane Lopatko. Bořek říkal, že je to dinosaurus. Stegosaurus je druh dinosaura. Myslím...
Máme to všechno, Božku. Víte, co si myslím? Že jsme nejspíš našli kompletní kostru. A to je dobře? Dobře, dobře. To je fantastické. Kompletní kostra je velice vzácná. Takže teď půjdu zpátky do muzea a zajistím odvoz těch kostí. Já je můžu vzít, pane Lopatko. No, děkuju ti, Béťo. Ale tyhle kosti jsou velice křehké. Mohly by se ve tvé lžíci polámat. Zřejmě musím zajistit nějaký speciální odvoz. Ale budu potřebovat někoho, kdo by je zatím pohlídal, než přijede. Já je můžu střežit. Dobrý nápad, Béďo. A já dojedu na dvorek pro nepromokavou plachtu. Pojeď, Lůďo! To je ochrání před špatným počasím. A já je ochráním před vším ostatním. A my, Lůďo, se zajedem podívat, jak to vypadá s panem Lopatkou v muzeu. Ahoj, Béďo. Co? To jsi ty? Ano, co tady děláš? Hlídám tady pár moc důležitých kostí. Našel jsem je, víš? Jo, na to se podívám. Promiň, jsou to kosti z dinosaura a nemám povoleno je nikomu ukazovat, Hugo. Ani jedno malé juknutí. Ne. Nechám tě taky podívat se na kosti, co jsem našel já, když mě necháš se podívat na tvoje. A? Kde? Tamhle na tom poli jsou mnohem větší než ty tvoje kosti. Opravdu? Jasně, a já taky nemám dovoleno je někomu ukazovat. Panu Lopatkovi určitě nebude vadit, když se na ně rychle mrknu. Tak a teď? Hugo, co jsi to vymyslel za báchorky? Žádné kosti jsem tam nenašel. Hugo, kam zmizel? Beďo, přijel jsem si vyzvednout ty kosti. Tady jsou, pane Lopatko. Nádhera, skutečná nádhera. Pro pánička, byl jsem si jistý, že máme kompletní kostru. No nic, tak budu muset udělat ty chybějící kosti ze sádry. To nevadí, pane Lopatko. Jo, stejně jsou nádherné. Ano, ale kompletní kostra stegosaura by naše maličkaté muzeum proslavila po celém světě. Možná na poli ještě nějaké kosti najdeme. Radši se tam podívám. Chudák pan Lopatka byl tak hrozně zklamaný. Bosku, nemohl najít ty chybějící kosti Hugo? Hugo? Ano, řekl mi, že našel na tom druhém poli ještě větší kosti. Ale když jsem se tam měl podívat, nic jsem nenašel. Poslyš, Béďo, nenechal si ty naše kosti nestřežené, viď? Jenom na chviličku, to bylo, když... Hugo... Hugo? Hugo! Jen přistupte, přistupte blíž. Pojďte se podívat na toho nejkrutějšího a nejstrašlivějšího dinosaura na světě. Co to je, Hugo? To je vzácný Hugolosaurus. Vypadá to jako pár starých kostí, kde jsi je našel? Našel je pod nepromokavou plachtou, nemám pravdu? No, já, možná, že ano. Ty kosti ti nepatří, Hugo. Patří totiž do muzea. A my je tam teď odvezeme. No, promiň mi to, Bosku. Já jsem na ně jen chviličku dohlížel, víš. Tak, není to ohromné? Je to skvělé! Kdo by si byl pomyslel, že tady kdysi žili dinosauři? To jsem ráda, že už nežijí. Nechtěla bych, aby mě některý z nich pronásledoval. Takže, Božku, Týno, děkuji vám za velkou pomoc. Jsem si jistý, že nové muzeum bude mít ohromný úspěch. Zvláště s vašimi vitrínami. A byl bych rád, kdybyste tohle předali Béďovi za to, že tu kostru našel jako první. Děkujeme, pane Lopatko. Co to je? To uvidíš. Tohle ti posílá pan Lopatka, Béďo. Odměna za to, že jsi našel tu kostru. Jú, stegosaurus na hraní. Hopla! Jemináčku. Promiň, Micko. Chudák, Micka. Když
Ježíš, je vyděsilo tohle. Pomyslete, jak by asi byla zděšená, kdyby uviděla skutečného dinosaura. Nebo julčanosaura. Nebo beďolodyka. Pozor, právě přichází Rolando Dactus. Ohohohoho. A ohromný Maxosaurus Rex. Na pořadu spolupracovali David Prachař, Marcela Kyselová, Tomáš Racek, Petr Gelnar, Eva Hrušková, Libor Terš, Otmar Francouzský, Marek Valenta, Barbora Šepková, Luděk Polivka a Iva Valentová. Vyrobilo Centrum tvorby pro děti a mládež Česká televize 2003.